Zdárek pár kodičky, tady je Petráček a vítám vás u dalšího videa a dneska po dlouhý době, no dneska máme prohlížení vesnic bojovníků, recenze našich bojovníků tu máme asi po půl roku nebo kolik, sadil bych se, že to klidně i víc, možná mí. A mám tu pro vás takový speciál, když už je tu 10. díl, je to jenom prostě takový malinký speciál, ukážu v tomhleto videu, ať bude jak dlouhý, jakkoliv, ale počítám, že přes 3/4 hodiny bude mít, tak prohlížím dvakrát víc lidí, než prohlížím. A sakra hodně komentáří bylo pod minulým videem z tady té série. Pane bože, tam bylo přes 120 toho a musel jsem všem odpovídat. Možná jsem ani nestihl všem odpovědět. Každopádně nějaký jsem vybral zase a hodně z vás zase po tom roce, já vím, je to moje vina, po tom roce, spíš po půl roce, je jasný, že jste mohli taky odejít z klanu a hodně z vás to bylo. A pak když jsem vám napsal, tak vy jste mi napsali, že už jste v jiném a v jiném klanu. To už jsem bohužel nečet, protože jsem měl už vybraný a můžete pak zkusit příště ty, co tu nebyli. Každopádně já to nechci moc zdržovat, půjdeme rovnou na to. Tady ještě pošlu pozdravte do videa, protože to už jsme dlouho nedělali, tak jsem zvědavý, jestli se někdo ozve a mezi tím vám řeknu, že jsme před chvilkou, tady vidíte 13 minut, ano, mám tu kůzor i jako vždycky, bude zvykem u tady té série. Klan Has Reset, level 5, New Perks, Unlocked, Donate Drop Upgrade, One Level, Ladder Bonus Extra Loot, no každopádně jsme získali perk level 5 klan, takže toto tu už máme k dispozici a konečně o jeden level vyšší se nám dodatne, než má on sam, takže to bude super. Video, to bylo na schvál. No, že bych jako neuměl jako psát do videa, to jsem udělal na schvál, takže snad to pochopil Pejke, ale nikdo nám neodpovídá, asi tu nikdo není, nebo mě nikdo nezná, což je dobře. Takže půjdeme rovnou na to a začneme od prvního hráče, který se bude jmenovat Norvid. Takže tady máme prvního našeho bojovníčka po dlouhý době a jdeme ho s recenznou, takže vidím Tango level 9, level 91, je v klanu Slovák 25+, jmenuje se tady ještě jednou Norvid a vypadá to, že je to docela čerstvá Tango 9, protože vidím, že tady vylepšuješ nové věci, co se týče nových věcí Tango 9 a máš, řekni, už na level 7 upgradeuješ, tady doděláváš to ty air defense na level 6, takže už je budeš mít všechny stejné. No, nejsi zas tak až čerstvá, už si to všechno i vyrovnal, tady ještě je vyzátano na 6 a už to má všechno tak nějak stejný. A co bych jedině vytknul, asi nic, Xbox už máš taky postavené, akorát ještě tady storage, že by to chtělo už, když tak taky dodělat na stejnej level, akorát ty zdi jsou pozadu, ty si mohl mít určitě víc na osmičce, určitě si měl i trpělivost, tak proč si to nedal i trpělivost do těch zdí, určitě si jich mohl udělat víc ještě na toho osmičce, ale už si toho devítka to zpět nevrátíme. A vypadáš dobře, takže já ti nemám co vytknout. Base je zajímavá samozřejmě farming a je to nejspíš proti giantům, hograidrům, to tak vidím. Sweep je takhle nahoru, no, nevím. Bych je dal spíš proti sobě, tady bych otočil takhle, jo. A tady tu zase takhle, protože když budou útočit od zdola s letacíma tropama, tak jako to bude bez problému, že jo. Tak, a jinak fakt nevím, co bych vytknul, máš to hezký, určitě ty zdi a pokračuju do max toho devítky, to je asi všechno, co ti tak můžu říct. A ještě se koukneme na tvé tropy, takže desítkový king, to je v pohodě, šestková kvíma, dolepšuješ, tady ještě z dark spellu nemáš nic upgradenutoho, to ti neříkám, že bys měl mít, ale ten poison spell na dvojice bych ocenil někdy v budoucnu.
a jako mám tady já samozřejmě, určitě si ho upgradeně, ten je docela dobrý, používám ho často podle mého názoru a je vidět, že si fakt čerstvá tahle devítka, sice už dlouho, ale furt. Dvojkový golem, doufám, že jsem měl tam 8 pokutí, tak ti velmi gratuluju a tady máš ještě archerky už na level 6, jo, postupně vyjedeš, víš jak na to, takže v pohodě, nechám to na tobě, co budeš první upgradeovat, na co se cítíš, každopádně abych určitě šel i Gianty, co jde ještě, drag jde už na toho devítku, hogrizny, golema taky hlavně bych už upgradeoval, jo, Queenku, tady bych udělal i ten healing spell na 6 a bylo by to asi takhle podle mýho. A jinak asi doopravdy nic. Takže jo, to by bylo asi všechno z tady toho Norvita a my jedeme dál, takže druhý hráč nebo druhý bojovníček nás čeká. A tím je Tomik nebo Tomík z klanu Best CZ Clan, level 75, na toho odhaduji 8. Ano, mám pravdu, je to 8. A tady vidíme tady tamho 8 zcela ne na max, ale koukneme se, co by se ještě tady mohlo zlepšit na tu tamho 8. Takže určitě, co to je tady, vyzatauri všechny tři takhle pospolu. No, já bych je dal spíš jako, když už máš farming base, tak bych je nějak přiřadil k těm elixir storagem a gold storagem, protože ty jsou na splash damage ideální ještě u nich, takže v pohodě hlavně i ten dark, že jo. Takže to bych udělal asi takhle. Ne, je mít takhle po sobě, ale když je máš zase u sebe a jdou tam chanty, tak když všichni tři naraz dají do těch chantů, tak jim to ubere docela hodně všem. Ale nevyplácí se to, určitě bych to dal takhle k těm důležitým surovinám. A jdeme tedy dál, upgradeuješ Mortar na level 6, takže se chystáš nejspíš na Mortary level 6. Ač to devítky v pohodě, chápu, určitě bys mohl kanony dát na 10, to bez toho nemůžeš jít prostě na toho 9. Určitě chci vidět kanony na 10, než půjdeš toho 9. A jinak určitě i zdi do žen, máš je teprve level 6, pár level 7, určitě všechny na level 7, než půjdeš toho 8, 9 a doufám, že tady fakt nebudeš rushovat, protože vidím, že už to máš dost načnutý, takže bych to dodělal až do konce a tady máš tedy air sweeper dolů a jinak bych asi také už nic nevytknul, jenom ty vizátory lépe rozmístit k důležitým surovinám, pak clan castle v pohodě je uvnitř. Jinak určitě ty zdi, jak jsem říkal, a to je asi tak všechno. Mortary děláš, určitě pak udělej kanóny. A to by bylo asi takové všechno, dejme tomu. Akorát ta base, no nevím, jestli je zrovna nejlepší. Ale uvidíš sám, jak na tebe útočí, takže podle toho samozřejmě já vždycky soudit všechno nemůžu. Ale já kdybych útočil normální attack army, tak bych tě určitě dal i s farming army, bych ti dal určitě takovou půlku. Pro mě by to nebyl problém jako z mýho levelu a myslím si, že i pro menší levely jako ty by to možná taky nebyl problém. Zkus si třeba pohrát s vesničkou, neříkám, že je špatná, je to na tobě, ale určitě zkus další vesničky postavit a to by bylo asi takhle všechno. Koukneme se ještě na tvoje tropy, jak to máš. Tak to vypadá, že taky nejsi zrovna toho 8 dlouho, teď to vidíme na těch tropech, snad tedy doufám, že level 6 King čerstvě po toho 7, jestli si ho měl na 5 v toho 7, takže velmi gratuluju. A vidíme ještě 4 spely, určitě dohnat na tu 5 a určitě bych udělal Gianty, už máš 5 tady ty dva, takže i Gianty udělej 5 Wallbreakery, už máš i Wizardy na 5, gratuluju i trojkový draky, víš jak co a nejdřív udělat. Teď bych udělal určitě Rage Spell na 5, Healing Spell na 5, Wallbreaker a to by bylo OK, no. Pak to všechno postupně vylepšit, PKD ještě na 3, takže jo. Tak abych to nějak udělal. Jenom 130 hvězdiček ve baru, no moc neutočíš, kámo. Každopádně jinak asi fakt nemám co vytknout, ještě se kouknu na tu tvůj trop, nevím proč jsem to zavřel, ale
všechno to vypadá v pohodě, takže jo, zase dobrá tahle osmička, ne zas tak dlouho, ale ujde to, takže řekl jsem ti postup, jak bys to mohl ty udělat podle mě a myslím, že to je OK, takže jo, to by to bylo asi takové všechno z tvý vesničky a jdeme hned na dalšího bojovníčka. Náš třetí bojovníček je Christopher z klanu Czech Crew, level 51 na Tahou level 8, no. Tak na to, že si Tahou level 8, tak to, co si předvedl tady za svůj defense, tak to zrovna není nic moc extra velká upgradeovaná defense. Co upgradeuješ Kinga teprve na level 4, tak šup ať jde na pětku, a co se týče defense, myslím, že určitě ty sám víš. Šup ať jedou archetárky, ať jedou kanóny, sakra, mají jenom jeden zlatý pás na sobě, šup ať jsou aspoň na té devítce. Pojď, to samý Immortary level 3, tak to už je moc, kámo, pětky chci vidět, jo? To samý Wizard Towery, ale na ty se vyprdní určitě, ale nenech je zase level 1. Určitě jim dej nějaký ten level, ale vyprdní se zatím na ně tady to upgradeu. Tady to Archer, kanony a Mortary a potom hned se vrhní na Wizard Towery a dej si je potom blíž do středu. Takhle, když je máš slabý, tak je máš zároveň na kraji, to ti uznávám, protože stejně moc toho neudělají, když jsou takhle slabí. Každopádně máš hodně zlata a eliku, tak jsem zvědavý, na co to použiješ. To samý mluvím i o Trop, která já jsem ji neviděl, ale vidím ji tady v Army Campech, koukám čtyřkový Wobbitchi, tady jsou ještě Archerky, ale už máš pětkový Barbariany. A Airdevky, na ty jsem úplně zapomněl, tyjo, level 2, šup ať jde na ty pětky. Pětky chci taky vidět, Airdevky, jo? Podle toho taky, jak je to s útočením vzdušné armády na tebe, jo, takže podle toho bych to vylepšil co nejdřív. Každopádně se tedy koukneme na tvojí trop, takže level 3 King, to jsou, tak tohle nechci už vůbec vidět. Sakra, tady to máš trošku bez upgradeu, kde je chyba, sakra, kámo. Level 2 King, level 3 Warbreaker, tak jsem se spletl, to dokonce level 3, no, já jsem jenom takhle na poznání viděl. Jako level 4, že jo, aspoň jsem si to myslel, takže level 3, no tak je nepoužívají vůbec, protože tím nic extra zrovna moc nepomůžou, dej si je na 5, 4, hele určitě. A pak si dodělej Gianty Archerky, ať můžeš atakovat na vymaxovanější hráče, ať máš více lootu. A prosím tě, healing a rage určitě vylepší, popřípadě i lighting spell, ale ten heal se ti hodí dost, aspoň na tu 4-5, to samý i rage potom, jasný. Tady to bez upgradeu, to mi zas tak nevadí, ale až doženeš tohle, tak by si se vrhnul na Dark Drop, na Peku. Healerku máš bez upgradeu, ale to je mi celkem jedno, pokud ji nemáš upgradeu to a pokud ji hodně nepoužíváš. Jenom 101 vyhratých, to moc neútočí v Clan Wars, takže určitě bych šel do Clan Wars útočit co nejvíc a co nejvíc na hvězdy, aby si získával hodně i war loot, jo, takže tak. A jinak co se týče tvé base, tak i máš trofy, určitě bych to přeměnil tak, že bych jí dal na farming, tam ho vydal ven a jdou většina jenom po toho, protože ještě jak máš plný storage, tak je jasný, že do tebe všichni půjdou a s touhle defenzí tě můžou dát docela lehce. I na tvým levelu samozřejmě ostatní hráči. Takže to je asi takhle všechno, co bych k tomu řekl, akorát Air Sweeper bych ještě přetočil, určitě bych ho přetočil doprava, když tam máš slabou Air Devku, protože, anebo bych to právě že přetočil doleva, protože by zleva išli s drakama například po silnějších devkách. Takže bych to otočil nějak doleva mezi ně, takhle ty RDFky, jo, tady takhle nějak. Ale to bych udělal takhle já. Ale z dětí radši ještě nebudu říkat, protože s nima víš taky, co máš udělat. A na ty se vykašli. Chci vidět tu defense. Pořádně na maxnutou. No a já to nechci u tebe protahovat, sakra. A jdeme na dalšího rovnou. Takže náš další bojovníček je zde. Fofola je tady. A
to už je trošku pořádný hráč, aspoň co vidím podle levelu, takže level 107 z klanu CZ Clash a jmenuje se Fofola. Fofola Mefuňková. No, každopádně zpět k tvojí vesničce, takže je tam level 9. Vypadá to, že zrovna nejsi, nebo... No, prostě si tam ho 9 už dost dlouho, protože máš už i Xbox level 2 plus další věci. A co bych takhle vytknul? No, máš tady level Kinga 8, určitě bych ho upgradenul na tu 10. No, Queenu bych zatím nechal 10-kovýho Kinga, ať máš ability level 2, to už je na nejvyšším čase. A děláš mortary, OK, takže se půjď do nich, to ti nezakazuju samozřejmě. Level 6 Wizard Tower, v pohodě, všechno v pohodě, v pohodě, v pohodě. Akorát Clan Castle máš malej level, kde určitě bych upgradenul na vyšší, ať máš 30 místa. A já, hele, já ti nevím, ale kdybych pošoupnul Clan Castle sem, myslím, že by to možná bylo i lépe víc uprostřed té vesničky. Takže nevím, že bych to vyměnil s tím Dark Exile Storage, jo, tyhle ty dva bych vyměnil. Zároveň by si měl ještě Dark jako víc takhle ve středu nebo víc chráněnej. A Clan Castle by bylo taky podle mě víc ve středu, protože tady se dá, no, nevím, musel bys to vyzkoušet, já to takhle na první pokus nevidím. A koukám o dvě Xbox, takže určitě dej i ten druhý. Ale vyplatí se dát pak rovnou na trojku, protože furt jsou dost slabí, ale můžou ti zachránit život třeba 49%, Air Sweeper 50%, ale nebudou mít šanci, protože tady je poslední Archerka, Xbox střílí do ní, takže to jsou spíš takové záchranné pomůcky, jako je třeba ta Xbox, ale určitě by se dalo vylepšit aspoň na tu trojku. Vesnička jinak zajímavá, farming base toho venku, zdi máš slušný, určitě v nich pomaličku pokračuj tak, jak určitě pokračuješ, a pak bych po mortarech nejspíš upgradenul RDFky Wizard Tower, jo, takhle na střídačku zase, nebo tak nějak. Určitě bych nezapomněl i na kanony, protože ty jdou rychle, tady už jeden upgradeuješ, ty jdou rychle. A nestojí zrovna moc na tu tanhu devítku, takže to bych ocenil já, kdybys to takhle udělal, nebo udělala, ta fofola, tak nevím, jestli si kluk nebo holka. Každopádně je to dobrý, ale ještě se koukneme na tvoje tropy, takže tady vidím osmičkový, pětkový, jak jsem říkal, desítkovýho Kinga určitě dej. Pětkový Rage, chválím. Pětkový, šestkový, pětkový, určitě si dodělej ty základní tropy na max tanho 9, takže ještě na 6. Dobrý, drak level 3, peka, určitě golemy vylepšuj, i lávu si určitě vylepší, protože vylepšíš si balon a můžeš super útoky, jo, takže bych vylepšil i to golema určitě a chtěl by to ještě asi i draka, když už jde na 4, takže to se taky někdy i využije, hograjzně na 5, jo. Takže tak, no, ještě healing spell na 6 by to chtělo jako, takže by to bylo OK, no. Takže slušný, nevyčítám ti nic, jenom ti ukazuju nebo říkám, co by si mohla nebo mohl udělat dál. No a to je všechno z tady té vesničky, takže pokračujeme hned na dalšího. A tím je hráč Mila. Takže Milu máme tady. Je trošku rašnutá, a to nám nevadí, protože to fakt jako bysme dokázali ještě přečíst. Toho level 8 má tedy. A ještě nemáš ligu, nejsi nějak aktivní, ale doly máš vybrané. Kudeme se jenom, kolik tam máš pro zajímavé. Ještě nemáš ligu, to si ještě vůbec neútočil nebo neútočila. Sakra zautočila, tady nejsi nahatá před kamerou. Každopádně na tvojí vestičku. Tamhle level 8 to vypadá na první pohled dobře, myslím si, že to i doopravdy tak vypadá, akorát Archer Tower, ty jsou trošku pozadu, určitě 9, jo, i 10 by se samozřejmě hodila. King level 7, upgradeuj určitě, ale co to, tady máš level 6, Wizard Tower, a tady jenom level 3, tak šup, ať to jede nahoru. A potom bych udělal i RDFky na stejný level, což znamená jenom tady ten, ještě o jeden level. Draky level 3 máš, koukám level 5 Arch, jo, takže dráč ty trojkový, super.
co se týče tvý base, tak je zajímavá, prostě bych to řekl taková hvězdice, ninja hvězdice. To by mě zajímalo, jak docela dost odoláváš tady, když to máš rozpojený. Clan Castle hezky uprostřed, těžko vylákatelný. A zase asi nemám co vytknout, ještě dodělej ty zdi na level 7 a bude to v pohodě. Pak by si mohl eventuálně natáhnout devítku, jo. Až tedy ještě doděláš ty defense, který jsem ti říkal. Tak jdeme se kouknout na tvůj trop, jak to vypadá. Slušný spely nemluvě, King taky nemluvě, i když desítka by se určitě hodila na toho osmičku. A tady to vypadá, no na Dark se moc tedy nezaměřuješ, ještě nemáš ani Valkyru, tak šup, ať máš golema, ať ho můžeš po případě i vylepšit, kámo. Jenom čtyřkový barbary, čtyřkový gianty, tak šup, určitě bych vylepšil gianty, Wobblikři, zase čtyřkový Wobblikři, šup, ať jdou na tu pětku. A jinak je to všechno v pohodě. Takže udělej si ligu, ať tu nejsi fakt nahatej, já si nedělám srandu, po takový dlouhý době by si mohl mít už ligu, a pokud tedy jsi aktivní. A to by bylo asi takhle všechno z tvý vesničky, nemám zase asi co takhle hodně velkýho vytknout, takže jo, jdeme na dalšího bojovníčka. Další hráč je tady, jmenuje se Jojo. Level 54 z klanu Slovák SKCZ. Na Town Hall level zase rašnutá trošičku, to nám nevadí, Town Hall level 7 dokonce. Takže jo, jdeme na té. Na tě na Town Hall 7 si tedy ku podivu na max poprvé v tady tom videu, že Maxing Airsweeper by se ještě dala tedy. King level 3 slušný na Town Hall 7, určitě na 5, když máš ten Dark Elixir, jo. Takže už by to nemusel být zase takový problém. Tady ještě vylepšuješ kanóna na 6, takže šup, ať jde na 8. Tady máš tady ještě kanóny, vylepšuješ, takže to celkem nemáš ještě moc na max, ale do vylepšuješ to určitě taky na max jako ostatní kanóny, jako je tady ten a tady ten. Jinak farming base tedy, proti vesnicí nemám nic, leda, že bych zkusil vyměnit zase Clan Castle z Dark Elixir Storage, tam máš 12 000, no ale šetříš na Kinga. Tak nevím, jak na tebe moc útočí, zkusit to vyměnit, aby to bylo co nejvíc ve středu. A jinak určitě i dodělej tady zdi level 7 na level 7, máš jenom takhle obdelník a tady ještě 3, takže určitě se to vyplatí, udělej si to na max všechno na toho sedmičku. Takže se jdeme na tvou trop kouknout, trop. Ale jme se, já myslím, že mě potěšíš, z vesnici si mě dost potěšil, ale tady vidím spely jenom dvojkový, ajajaj, odvalili všechno pozadu, šup, ať to jde nahoru, spely, ať děláš, děláš něco v laborce nebo neděláš, jo, děláš něco v laborce, takže určitě to budou snad spely, healing spell, rage spell hlavně, jasný, a tady level 3 balony, určitě si vylepší vizardy na level 4. A to bych jinak asi takhle bral, určitě i miniony na dvojku by se hodili. A to by bylo asi takhle všechno. Určitě jdi chodit i do klanu, protože nevidím zrovna moc hodně hvězdiče, tak jestli je to z toho důvodu, že neumíš útočit nebo nechodíš moc do klanu, každopádně se připrav vždycky na boje a uvidíš, že to půjde. Takže jo, já proti tvý vesničce nic nemám velkýho a jdeme tedy dál na dalšího bojovníčka. Další bojovníček je tady a jmenuje se Harry Potter, teda Albus Brumbal, je z klanu Czech, level 66 na toho sedmičku, sakra tady ta, počkat, ta vesnice mi sakra přijde hodně velmi povědomá, kde jsem ji viděl, ne, teď mě to úplně vypadlo, já jsem ji někde jo, počkej, to je ta moje vesnice na toho sedmička, je, tak to jsem rád, že mě někdo sleduje tolik, že chce i moji vesnici. Asi si myslí, že je účinná. U mě byla tedy dost účinná tady ta. Takže jsem rád, že ji taky máš. A vypadá to jako kdyby to byla moje druhá vesnice. Prostě všechno maxing, jo. Takže na vesnici ti nebudu nic vyčítat, protože to vidím všechno maxovaný.
Level 3 Air Sweeper v pohodě, všechno v pohodě, bejku. Level 2 dráčci, takže v pohodě taky. Elixir kolektory a prostě ostatní takovýhle budovy to doděláváš, takže si je určitě dej na max. Když si vydržel i tohle, tak určitě si dej i na max miny, jo. Co to jde? Toho servičku 200 místa, ok. Level 5 King taky chválím, tak tebe chválím úplně celý. A doufám, že ti budu i chválit na trop, tak se ukáž. 5 King, všechno v pohodě, max, max, no max, hele. Tak jo, u tebe se asi i dlouho nebudeme zdržovat, protože tady máš všechno na max, doufám, že i Tesly máš level 3, což určitě věřím podle vesničky. A jinak to je asi takhle všechno, máš to i hodně koupenýho, koukám okrasy forever. Chodíš často dráčci, já jsem tady taky chodil, když jsem byl toho 7 max, furt jenom draky, ať to bylo docela nebo no, normálně. A fakt. Úžasný, bomba, takhle chci vidět každou táhou sedmičku, takže jo, potěšil si mě a my jdeme hned na dalšího bojovníčka. Další bojovníček je tady, jmenuješ se Tomáš, ale k tobě mám takovou menší prosbu, protože jsi mi napsal do komentáří trošku jiné jméno, takže nevím zdaleka, jestli si to ty. Jmenoval jsi se tam Tomáš a ještě něco tam bylo, nedokážu si vzpomenout. A tady máš jenom Tomáš, tak doufám, že si to ty, pokud ne, tak ceníme někoho jinýho. A vypadá to, že jsi spíš ten můj fanoušek, protože máš moji vesnici. Máš moji vesnici na toho 9, takže ti to ocením, takže si to určitě ty, bez problémů, určitě ty. Takže jdeme rovnou na tebe, vyzády level 6, vyzátahu tedy level 6. Tamho devítka tedy ne sotva dlouho, ale už má všechno vylepšený na stejný level, koukám. Akorát čertavu na desítce nemáš, to ti asi jediný kazil na tamho osmičce a určitě i ty zdi. To jich taky zrovna extra moc nemáš, ale určitě si je upgradeu postupně. A jinak tedy upgradeuješ Dark Elixir Drilly hned na šestku, takže to je OK, asi se budeš tí hodně zaměřit na tropy, a jak ani ne, protože už máš kolem level 3 hned, takže asi proto. A když už jsme tady, tak ti to rovnou otestujeme, nebo prostě řekneme, zrecenzujeme. Takže kromě Lightning spellu, který je na level 3, máš docela slušné spely. Level 6, dobře, OK, beru. Level 3 gobliny moc se nepoužíváš, 5-kový Warbreaker, Wizard, 4-ková. V pohodě, určitě dráčky bych vylepšil na trojku, sakra, jenom dvojkový, na tamho 9, sakra, ať je tam ta trojka, ale za to ti chválím golem a takhle ze začátku level 3, takže OK, Poison Spell už na dvojce a jinak asi nemám co vytknout, no takhle, jenom co jsem říkal, dráčka, osmičková kvínka, takže určitě na desítku jí dohoň a jinak asi v pohodě. Určitě tedy, když už si na level 3 golem, tak určitě nebude problém ho dát na level 4 a vičku už máš taky. Co se týče tvý vesnice, tak je moje, takže OK, no snad ti to taky dobře desní, jako když si s mou, já už mám tady jinou. A jinak, jak jsem říkal, Wizard Towery, no, spíš ty Archer Towery, dej na tu desínu, potom asi máš trophy base, takže chráníš Townhall, tady máš X-Bowy. Jo, tak zkus dát jim tady na level 7 po těch Arch Towerech kanony, určitě taky začni dělat. Level 5 balon máš, toho jsem si moc nevšiml, že bych ho dal na level 6 a ještě bych si udělal Lava Houndy, co znamená Dark Barák na vyšší level a šlo by to určitě. No a jinak asi nemám co vytknout, ty zdi jsem říkal a to by bylo asi takhle všechno, no. Takže jo, jdeme na dalšího bojovníčka. A další bojovníček je tady, nebo jmenuje se Goldilord, level 73 z klanu 123 CZV2, toho level 8, no. Tak se mi předveď, co mi ty ukážeš. Takže na tamho osmičku to vypadá slušně. Slušně to vypadá, jedeš na max tamho osmičku. Jak vidím, tady už upgradeuješ první Archer Towery na desítku, tady už jednu dokonce máš. Tady ještě doděláváš Wizard Towery,
což jsem myslel, že budeš mít tedy na větším levu, aspoň pětky všechny, že jo, tak já myslím, že už je budeš akorát chystat na level 6 a ty je teprve děláš na 5, tak je chci určitě vidět i na té 6, než půjdeš nahoru 9. A mod tady jsou OK, no, devky jsou taky OK, a taky bych je ještě zlepšil, než půjdu další town hall. A tady máš volné místo, že bys měl troll base nebo co? Nevím, co tam máš. Každopádně by mě to zajímalo, jak to si to tady představuješ, a jinak asi v pohodě, Nic asi nemám co vyčítat, ještě ty zdi tedy samozřejmě, to ti muselo samo docvaknout level, aspoň všechny level 7 zdi, než půjdeš, jo, vím, že je to pro tebe hodně toho, ale počkej, až je budeš stejně jednoho dne dělat a pak je budeš dělat ještě navíc, víc, na větší level a bude to všechno dražší, takže tady to je fakt ještě nic, jo. To ti doporučuju, že si to udělej ještě teď, když si na Talo 8, i když už jich mělo být hodně na Talo 7, no. Ale to ti vyčítat nebudu, tak jinak asi takhle nic. Koukneme se na tvojí trop, jak to vypadá, level 5 King, level 5, 5 Archer, Barbar. Vypadá to, že zrovna nejsi taky dlouho ta osmička podle upgradeu na vesnici, koukám, že jsi, takže já si myslím, že spíš hodně neupgradeuješ tady, ale máš tady už Wizarda, to je dobře, Gianty máš ještě na 400 obliky, určitě jde na 5 Gianty taky, Healing Courage určitě taky, trojkovýho draka máš, to chválím, a potom všem bych určitě dal i na toho golema, jestli se na něj cítíš, ale asi to by bylo tak všechno. Peka bez upgrade určitě, ať je level 2 aspoň, takže toho využiješ hodně na toho osmičku podle mě, a jinak to vypadá asi takhle dobře, 200 místa máš, to vidím hned, a to by bylo asi takhle všechno, to co jsem ti říkal, to bych chtěl určitě vidět, a jinak bych tedy asi dal Dark Axis Storage asi sem doprostřed, když už, nebo jestli máš Troll Base, tak je to na tobě, ale já bych si ji dal doprostřed, ať je to víc prostě ve středu, tady Clan Castle už máš, nebo bych možná ještě víc dal do středu právě ten Clan Castle, aby nebyl prostě skoro vylákatel. Takže jo, to by bylo k té vesnici tvé úplně všechno. Bejsku bych neměnil, docela se mi líbí, nech si ji určitě hodně odoláváš podle mě, akorát v ty storage ještě bych lépe rozmístil, ale to už nechám na tobě, ať taky umíš trošku přemýšlet, a my jdeme na dalšího bojovníčka. A další bojovníček je tady, jmenuje se Psoun, je z klanu Czech Eagles, level 94. A koukám, že je to taky taho devítka podle Xbowu, trošku rašnutá, trošku vymlácená toho devítka, to nám vůbec nevadí, hlavně že bejska je v pohodě. A co to vidím, takže tobě asi nebudu fakt nic vytýkat, protože ty už jsi přece jenom zkušenější hráč a víš, co máš dělat na toho devítce. Akorát bych ti poradil to, že bych určitě udělal víc zdí na level 8, protože to je fakt jako na toho devítku už sedmičkový, to se mi fakt nepáčí. Druhý Xbow na level 3, určitě když už máš jeden, protože když jsi dokázal s jedním, dokážeš i s druhým. Ale si vypěl jenom level 2 a 3, určitě bych zlepšil na 4 obě dvě. A Rky máš slušný, kanony některý máš na 11, některý ještě na 10, takže je do vylepší určitě. Mortali v pohodě, jeden vyzátal level 7, zbytek 6, takže postupně taky dodělávej, protože když už máš jednu načatou, tak ať jsou všechny, než půjdeš dál. Desítkový King, osmičková Archer Queen, takže určitě z dárku se zaměř na tu Queenku, ať je na level 10. Tady koukám teď na tvojí dark drop, jak to tu máš, že určitě nejdřív v Queenku a pak si jdi. Co se týče dárků, říkám na Golema, na Hog Rider bych určitě udělal, takže Golem, Hog Rider určitě. A když už jsme tady, tak se koukneme na tvůj trop, věřím, že zrovna nebude lamácká, že bude už taky trošku maxovaná. Takže level 3 PK, level 3 drak, OK, jde na level 4, ale to ti nevyčítám, určitě uděláš ještě čtyřkovýho.
Balony level 6, chválím pětkový, chválím všechno šestkový tady, chválím pětkový goblini, chválím a je v podstatě co vyčíst, akorát až potom se, až co jsem ti řekl, pokvíně půjdeš na ten dark, takže se ho určitě jaký vylepší. A jinak to by bylo asi takhle všechno. Bejsku máš zajímavou, sami tady funelingy jsou, takhle vždycky o tu jednu zeď, co máš zajímavý. Vždycky o tu jednu zeď, to znamená, že je jasný, že ti můžu jít buď takhle tady, anebo pak ještě tady takhle ze zdola, protože tady se jim asi moc zrovna nechce chodit přes ty dvojitý zdi, ale může se to samozřejmě stát, já to neříkám. Každopádně to pět klan, no, ale jo, nejdá se zase tak lehce vyjaký, když bych to možná trošku takhle posunul, ale je to na tobě, že bych to zkusil i vyměnit. Každopádně dobrý, OK, farming base, líbí se mi tvoje base taky hodně. Že určitě si ji nech dlouho, protože věřím, že ti určitě drží dost dlouho, akorát tady máš všechno v jednom chlívku zase, gold storage a elixir storage, no je to na tobě, ale mně se to moc zkrátka takhle nepáčí, že je to, že jsou čtyři vlastně storage hned v jednou chlívku, jo, protože není mezi nima zeď, ale myslím, že to i tak ujde, že je to dobrý. Tak jo, na tebe asi už nic nemám. A jdeme tedy nejspíš na dalšího bojovníčka, jak to tak vypadá, a jdeme tedy rovnou hned na ně, takže zatím psouny. Hej ho, a další hráč, bojovníček je tady. Tak tebe ještě vezmeme, je to jenom přece jenom okolí. Je to Webster z klanu Antivelikutka Kuca. Zajímavý jméno, levo 90 a nemáš ligu, takže už druhý, kdo tady nemá ligu, sakra, ten je taky nahatej, už vím, jak vypadáš, kámo. No a jdeme na to jasnici, takže taho 9, jak vidím, 4 RDFky, ale nevidím nikde Xbowy, kde pak je máš ochu? To si tady hezky najdu, jestli nemáš postavení někde z tady těch rozbitých budov, tak to bude fakt zajímavý, taho 9 máš, OK. Spell Factory, Elixir Collector, Archer Tower, Dark Elixir, Xbow, tady máš Xbow i level 1. Protože máš takhle venku, no, i když level 1 zrovna není X moc, nic moc, tak bych si dal spíš Taho, ať ty chrání aspoň Taho, když už je máš takhle venku. Ale určitě bych si předělal base, když už máš ty Xbow. A neměl bych to hodně takhle na sebe naplácat na tu tahou devítku, že to máš přilepený k sobě a je vidět, že takhle uprostřed trapky ani Tesly nemá, že to máš všechno tak nějak zvenčí, jo. Že určitě bych si ji přestavil tak, aby v ní byly bomby, trapky, Tesly a podobně. Tak, vidím tvoji Queenu level 3 určitě na pětku a Kinga level 6, tak na ně si moc se nezaměřil, ale určitě doporučuji, ať jsou všechny desítkové, jo, protože to už je hezký číslo, dvojitý číslo a už je to přece jenom kus masa. A Mortary level 6 tedy, to bereš všechno tak nějak na přeskáčku, kuka level 11, tady level 10, máš ještě level 5, Vizartaru určitě do vylepšení na stejný level, jako to děláš s air defenzí. A jinak asi nemám co vytknout, tady ještě jedna Archetel na 9 je určitě lepší na desítku. A tady zbytek zdí, sakra, už jenom tady to a máš všechny level 7 zdi, no, máš už jednu level 8, za to bych spíš utratil právě za ty zdi a ještě tady máš, jsem si všiml, takže určitě dodělej na level 7 a určitě z něj tu bejs, protože to máš na chlívky a všechno prostě na sebe nalepené. No, nevidím tady tvoje okolní budovy, kolik máš místa, 220, chválím, max místa na toho 9. A jdeme tedy na trop, tady to jsme si řekli, jo, potěšil jsi mě tady se spelama, zatím jako, co jsem si myslel, že jsem viděl ostatní předešlé bojovníčky, jak jsem si myslel, že když mají takovou věc, že budou mít dobrý spely a ono se to úplně změnilo, že tam měli o level 2 třeba i menší, takže ty jsi mě naopak zase potěšil, máš jich upgradovaný dost, healing spell tady ještě jde. A tady máš ještě tady zatím pětkový.
Gianty a Čerky Barbary, doufám, že nebudou dlouho pětkový. Pětkový, ty se ještě takhle moc neupgradenu, něco nového na toho 9 koukám. Asi celkem, hele, nic, možná jenom ty miniony, ale ty už si mohu dělat i v toho 8, nevím. Takže ty se ještě tak nějak nic moc neupgradenu. Nebo jestli teprve ještě doháníš ty upgradey, že si měl třeba, já nevím, čtyřkovýho Gianta, nebo já nevím, čtyřkový healing spell. Takže to fakt nevím, každopádně věřím tomu, že ne. A to by bylo asi takhle všechno k té vesničce. Jo, takže určitě si zvětši i tady tu věc, no, Dark Spell Factor, jak máš i Earthquake Spell, ale to až jako mezi posledním, a to, že to asi teď moc nebudeš využívat. A to by bylo všechno k té vesničce, takže se rovnou asi vrhneme dál, jak to tak vypadá. A jdeme tady na dalšího bojovníčka. Tak, jsme v klanu CZSK YouTubers, kde je Ogi a koukám, tady jsem měl jednoho hráče, nevím, jestli ho vy vidíte, jestli jo, tak já se zabiju, protože já jsem tady asi hodně slepej. Ale tady měl být hráč jménem Yu, a ještě když jsem si to kontroloval, tak tu byl a teď tu není, takže tvoje smůla, ty jsi asi někam odešel, koukám, fakt tě tady nevidím, anebo jsem fakt doopravdy fakt takový blbec, že tě doopravdy nevidím, jsem slepoň jak prase, ale já tě tu vážně nevidím, takže se ti omlouvám, ještě před chvilkou jsem si to všechno kontroloval, jestli je všechno ve svých klanech, a najednou, když začnu točit, tak ty tu nejsi, takže jsi nejspíš odešel, nebo jsem fakt slepý, takže promiň a uvidíme, co napíšeš pak do komentáře pod tadyto video, jestli si na tebe vzpomenu. Ale jdeme na dalšího. Konečně tu máme dalšího hráče, Taho level 7, level 65, Kirei z klanu Check a 4 vykřičníky. Takže tady tě máme, Kirei, a máš level 4 Kinga, co jsem si hned všiml, takže určitě level 5 šetříš určitě na něj. Kolik máš dárku? No, ještě ti zbývá taková půlka. Takže to doženeš ještě na Taho 7, ne, že půjdeš na Taho 8 bez pětkovýho Kinga, když už ho máš na 4. Sakra, to jsem to za tebe začal nějak zhurta, takže to trošku skrotíme a koukám, level 7 zdi, líbí se mi, máš jich tak už přes půlku, takže určitě doděj i zbytek té druhé půlky na celý a budeš mít celkově všechny zdi. Jinak bez na Taho 7 máš hezkou, fakt zajímavou, taková by mě nenapadla, určitě trophy base a určitě musíš odolat. Docela i jako na to, že je trophy base, tak to máš docela i chránění gold storage, jo, tady takhle, jo, dá se to ještě, to máš docela dost chránění, akorát nejvíc, co mě štve na týhle base, samozřejmě je to všechno hezký, jo, ale nejvíc, co by mě štvalo, že jsou takhle tři defenze hezky po sobě, jít na tebe s hogama třeba, tak jako mají to blízko, že jo, takže by to bylo hned potom, ještě bez mezery. Takže by to bylo asi tak. Tady určitě počítám s Teslama level 3 Archer Tower. Jinak si tady, co se týče defense, na to jsem tady úplně zapomněl. Si na max defense, tady to, jak tady to. Čtyřkový vizátor počítám, jasný. Co ty RC pro level 1 D level 3, tak šup. Když nemáš co dělat, tedy doufám, že ti nespí build 3, ale vypadá to, že jo, a já je ani vůbec nevidím. Máš 4 build 3 a oba dva ti spí, takže bych určitě ještě vylepšil air sweeper, ale počítám, že děláš ty zdi. Tak proto máš i prázdný toto a toto. Takže zase hezká ta osmička Maxim, doufám, že mě i tak potěšíš s tropama. A 4, všechno 4. Všechno 4, čtyřkový King, čtyřkový spely, OK, čtyřkový, všechno čtyřkový, i Virzády, čtyřkový dvojkový drak. Gratuluju, ale z dárku tak ještě nemáš nic upgradenutýho, takže na tobě, jestli to hodně používáš miniony nebo hogy, určitě bych udělal aspoň ty hogy na dvojku, že jo, nebo miniony na dvojku, spíš ty hogy po Kingu level 5, jo, takže asi tak. 200 místa počítám, máš draci level 2 vidím v kempech. A to je asi takhle všechno, hezká base, líbí se mi tvoje base, takže dělej, jak to teď děláš, což jsou ty zdi level 6 na level 7 a to by bylo OK, takže jo, to je asi už předposlední bojovníček, teď se jdeme kouknout na posledního bojovníčka, takže jdeme zpět do klanu Dragonflame CZ, protože tu máme dalšího bojovníčka,
už posledního bojovníčka Lukáš level 87 na Tahoe 8 počítám, ano, a už upgradeuje na Tahoe 9. No tak to je asi jasný, že jo. Tahoe 9 už děláš všechno na max, tedy počítám, ano, ano. I zdi máš hodně na level 8, škoda těch zbytků, ale hezký, chválím tě, desítkový King, už máš zásoby Eliku. Co potom ještě bych ti tady vytknul, jo, všechno máš v pohodě, tady koukám, že trénuješ něco z dárku. Takže co se týče base je farming, líbí se mi tvoje base, prostě každý má svoji base a každý to jinak hodnotí. A tady máš RSVP level 4, gratuluju, tady máš určitě Tesla level 6, takhle po rohách a gratuluju, fakt jako já nevím, co by mě napadlo tady ti takový vytknout. Zbývá 15% baterie, no to je akorát, už budeme jít končit video. Ale koukneme se na to i drop ještě. Takže Poison Spell na level 2, Earthquake Spell určitě jde taky, Golema na dvojice, chválím, King 10 chválím, všechno chválím, máš to všechno tak nějak na max, se dá říct. Takže jo, proti tobě zase nic nemám, jenom co bych třeba předělal na base, asi taky nic, máš to hezky, RDFky na sebe hezky takhle došáhnou. Dobře uspořádaný Wizard Tower, hlavně tady ten, jsou dva vedle Darku, máš uprostřed Gold, tady takhle Eliky, dobrý, fakt dobrý, není co vytknout, takže jo, já myslím, že už by to bylo všechno z bojovničku a uvidíme se asi na svojí vesničce. Tak jo, pokud se vám tady video líbilo, nezapomeňte dát like, pokud se vám video nelíbilo, nezapomeňte dát like a odběr. Určitě, kdo bude chtít zase prohlídnout, nebo kdo ještě nebyl, budu si toho všímat, napište tady dolů do komentáře, nejvíc by mi pomohlo, kdybyste místo název klanu, protože ho stejně přečtu ve videu, napsali klan, tak je to pro mě úplně jednodušší, protože napíšete jméno klanu třeba CZ Echo Čech, tak tam jich je miliony a než najdu ten správný klan, kde jste, tak to trvá trošku jakože déle, takže bych fakt ocenil ten hashtag nebo klantek a svoje jméno a to by bylo jako všechno. Těším se na další recenze našich bojovníků, já to nechci prodlužovat, takže to sakra bude dlouhý a Petráček se s váma loučí a říká zdárek párek.